Tak, výborně, ano, pusu, počkej, tak a Linka udělala takovou nakřivo. Jo, ano, tak, knírek, tak, zabodně to jít tam. Tak, takový krásný knír. Když tam budeme dávat ty vajíčka? Na oleji smaženu, s octem si budu, vinářovým maku, a ty máš o krásná, že si musí Někoho tím trefíš a bude pruser, maličké kamínky. Stále si pro vody, já ale... Já ještě munici, nebo ještě házem. Počkej, ještě tam není, šetři si to. Možná nikoho nezajímá. Vždycky tady tam bude všechno. No dnesky už tam jdeš. Tak, toto nenecháme spálit, že ne? Tohle rozumím, půl hodinu mašlíte, pak odmašlíte zase. Tak, Norinko, rozepínáš? Já ti pozřím toto, rozepínaj kruhčí. Když píš, víš na vrch. Víš na vrch, dívám, už bude hoře. Jo, už to hoří, už se to pálí, něco tady smrdí, už se to čudí. Tak nesem, nesem maženu, na oleji smaženu, s octem z cibulu, s mlinářovou Mikulu, a ty máš o krásná, že si husy pásla, pásla jsem jich pod dubem, s mlinářovým Jakubem. Tak. Bude hořit ještě víc? Tak 3, 2, 1! Hoď to tady! Hej, já hodím! Mě to hodím, zase chvátím!
Yeah.